marný tohle. To je marný. Hendisi! Stej! Ten už je odkrve. Proč je tady kamera? Že ten už nebudu potřebovat, je odkrve. Snad to nebude Handys nebo Stay. Drží. Jste viděla kamera? Půl hodiny natáčí. Počkej. Heslo. A na to pětě je Handys. To je Handysův mobil. Wow. Okej. Okay. To značí jenom jedno. To značí to, že Handys tady někde musel být. Nebo Stay. Záleží, kdo měl jeho mapa. Počkej, co? Haló? Počkej, jdeme tam! Jdeme! Odkud jsem to slyšel? Stay! Hendisi! Já musím najít dneska. Tady to je ten jejich dům a oni to tady úplně vykáceli. Jo, to je ta díra. A udělali, no za těch 10 let se toho změnilo hodně. Jo, tady to byl ten jejich dům. Tady je to ten celý ten jejich dům. Tady na to jsou malý siren hedi. Jak si můžete vidět, vysvětoval to Handys. Jo. Teď nemá se... Au! Au, vole, mě to kouslo! Ty vole, já! Fakt všude tady slyším ty sireny, ale bylo to od někud tam a teď to slyším jakoby tam vlevo. Takže... Ale... Musím najít... Handysi! Stay! Kdyby mohli být, jak jsem je před chvílí slyšel, nebo... Aspoň Handysi teda. Proč si siren neslyším blíž a blíž? Doufám, že ten siren hned nepřibližuje ke mně. To je skámenělej, zdřevěnatělej siren hned. Tady se mu odlupuje kůže, už je spuštěný. To je siren hned! Co to dělá? Víš, dělá tam lidi? Ale tam! Zdrej! Zdrej! Ale úplně rychlej! Běží za mnou! Nějaký to, že na to, on tam není. What the fuck, co jsem podíval? Haló? Já jsem musím podívat ještě na to, nebo co to tam bylo. On to tam mučí. Já ho někde slyším. Někde ho tady slyším. Tady, ale vidí toho lidi, je to krce. Vidí toho tam. Doufám, že si mě nevšim. Ještě já tam byl tady. Tak to úplně nějaké asi nejsou. Lidi, to je hrozně divný, než jsme tenhle nůž. Já vám odkud by mohl být. Ale právě, že se s ním hned zbránil, nebo... Něco, protože od krve a smutí tak se jedné, takže je to možný. Pojď, on tam.
Hledě, už jsem u té cesty zpátky. Jsem tu celý příběh zpátky. Teď kde by mal být? Jaký ten zajednev? Musíme se podívat teďka na druhou stranu. Slyšíte to? Jsou zase ty sirény. Se podívat za sebe. Tady to, jak si můžete vidět, tak tady to je sirený peníz. Peníz. Oni nemají penisy, oni mají penízy. A když mu urvu, tak ochutnáme. Tady to, jak můžeme vidět, tak je ochlupení. Mám tady ještě na prdele, jo. Ano, pokud byste se ptali, má péro a prdel na stejném místě. Tak, už jsem to urval a jdeme to okoštovat. Takže jdeme okoštovat se tady na jedípení děly. Jak říkal Hendis, nemá hygienu, takže nedoporučuje se zkoušet, můžete z toho zemřít. Není to špatný, ale smrdí to extrémně. No a zatím, já se dělám blbě. Jde nějak blbě. No lidi, za tu dobu, co tady chodím, jsme viděli jenom dvakrát za jeden hedy a nevím, jestli to byl jeden, těžko říct. Ale zatím nic moc nestalo. No, já bych se asi otočil, protože tam nic není. A prý se spojenou hlavně tady, jo, tady v tomto okolí. Ale všechno je tady vykácené, takže uvidíme. No, takže za to, co jsem vám tady povídal, tak jakože se nic nestalo, ani nic neslyším. Počkat. Že není za mnou.